Vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám u dnešního pořadu týkajícího se novely zákona o sociálně právní ochraně dětí. Vítám tady i Ivanku Schneiderovou, předsedkyni spolku Tradiční rodina. Ivanko, ještě jednou pěkný dobrý večer. Dobrý večer všem, i tobě, Zdenku. Tak a my se tedy rovnou podíváme dál na tu novelu zákona, která už je v platnosti a už začíná právě dělat obrovské nebo způsobovat obrovské problémy spoustě lidem. Takže my jsme se bavili v první části o těch účelových neziskových organizacích, o odebírání dětí bez rozhodnutí soudu, o tom nesmyslu právním, kdy děti můžou uzavírat s osobou provozující zařízení pro děti smlouvy. A pozor, my se teďkon dostaneme ještě k dalším bodům, které jsou taktéž velice závažné. Například dalším právním nesmyslem, který v té Istanbulské úmluvě je, tak je právo odporující ustanovení týkající se obou straně osiřelých dětí. Další naprostý legislativní nesmysl totiž představuje v navrhované novele zákona číslo 359/99 sbírky o sociálně právní ochraně dětí, nové znění paragrafu 42 c odstavce 5 bod 50, podle něhož obou straně osiřelé dítě je od hrazení úhrady osvobozeno. Hrazení úhrady nákladů za poskytování ochrany a pomoci se tím myslí, což je naprostý nesmysl, protože obou straně osiřelé dítě nemá a ani nemůže mít vůči sobě samému vyživovací povinnost. Proto nemůže být od této povinnosti, tedy od hrazení úhrady, osvobozeno. V případě obou straně osiřelého dítěte jako osoby povinné výživou přicházejí v úvahu prarodiče, nikoli v samotné dítě. Tak, a samozřejmě dalším velice vážným nesmyslem je článek nebo jsou paragrafy, které v podstatě nechaly úplně právně zmizet děti ve věku mezi 3. a 4. rokem. Navrhované znění totiž to nebo schválené znění paragrafu 1 odstavce 2, které zní účelem zařízení je zajišťovat nezletilé osobě, a to ve věku od 4 do 18 let, a paragrafu 12 odstavce 3, do dětského domova mohou být umisťovány děti ve věku od 4 do nejvýše 18 let. Čtvrté části změna zákona o výkonu ústavní výchovy číslo 109/2002 sbírky zakazují umisťovat do školských zařízení pro výkon ústavní výchovy, včetně dětských domovů, děti mladší 4 let. Podle paragrafu 20 odstavce 1 potom písmene D právo dítěte s nařízenou ústavní výchovou na společné umístění se svými sourozenci, nebrání-li tomu závažné okolnosti ve vývoji a vztazích sourozenců. A nyní pozor, to neplatí v případě dítěte do dovršení 3 let. Ledaže je společné umístění se sourozenci v nejlepším zájmu dítěte do dovršení 3 let z důvodu zachování sourozeneckých vazeb. Toto ustanovení se však nevztahuje na děti starší 3 let a mladší 4 let, které nemohou být umisťovány do dětských domovů, byť by bylo společné umístění se sourozenci v jejich nejlepším zájmu z důvodu zachování sourozeneckých vazeb, což je vůči dětem starším 3 let a mladším 4 let diskriminační a poškozující.
k takovému to podobnému zmizení dětí ve věku mezi 3. a 4. rokem potom dochází i v novelizovaném paragrafu 452 odstavce 2 zákona o zvláštních řízeních soudních číslo 292/2013 sbírky, kam se nově vkládá věta. U dětí do dovršení 3 let je vhodným výchovným prostředím pouze péče fyzické osoby, přičemž v zařízení pro děti vyžadující okamžitou pomoc mohou být jen 6 měsíců. No a opět bych se zde vrátil k tomu případu tý Michalákový, kde ty děti byly, ty sourozenci, byli také roztrženi od sebe. Takže vidíme, že ty paralely tady skutečně jsou. No a ještě by bylo dobré tady k tomu doplnit, že nebo se zmínit o takzvaném přinášením případů na zahraniční soudy. Stranou by totiž nemělo zůstat ani upozornění na to, že novela i významně zjednoduší takzvané přenesení příslušnosti na soud v jiném členském státě Evropské unie, což by se dle nařízení Rady Evropské unie 2019/1111 ze dne 25. června 2019 mělo dělat jen ve výjimečných případech. V praxi to znamená, že ještě častější bude posílání nezletilých českých občanů k pěstounům zahraničí na tzv. Zkušebních 6 měsíců, kdy pak bude moci soud konstatovat, že dítě má k nové zemi zvláštní vztah, změnilo se jeho obvyklé bydliště a místně příslušné rozhodovat o dalším osudu dítěte budou až už zahraniční soudy. Taková praxe je zvláště neetická v případech, kdy potom dochází k rozdělení sourozenců. Opět jsme u toho rozdělování, kteří pak spolu ztrácí veškerý kontakt a české úřady ztrácí kontrolu nad dalším osudem dítěte a nemohou tak ověřit, zda nedošlo ke změně vyznání dítěte a je dohlíženo na to, že stále zná své biologické kořeny, jazyk a kulturu svých rodičů, na což má právo dle mezinárodních smluv. Jinými slovy, je podobný postup sice v souladu s aktuální evropskou legislativou, jedná se však o právnickou kličku a rozhodně je diskutovatelné, zda postup neodporuje Evropské úmluvě o lidských právech, konkrétně článku 8 práva respektování soukromého a rodinného života a článku 9 svoboda myšlení, svědomí a náboženského vyznání. Dále pak také úmluvy o právech dítěte, konkrétně články 3, zajistit dítěti takovou ochranu a péči, jaká je nezbytná pro jeho blaho, přičemž berou ohled na práva a povinnosti jeho rodičů, zákonných zástupců nebo jiných jednotlivců právně za něho odpovědných. Respektovat odpovědnost práva a povinnosti rodičů nebo v odpovídajících případech a v souladu s místním obyčejem členů širší rodiny nebo obce. Právo znát své rodiče a právo na jejich péči, plus zabezpečení provádění těchto práv v souladu se svým vnitrostátním zákonodárstvím. Respektovat právo dítěte na zachování jeho totožnosti, včetně státní příslušnosti, zejména a rodinných svazků a podobně. Zároveň je nutné upozornit na paradox objevující se u bodu 29 až 31, kdy UMPOD sice opravdu nebývá správně jmenován opatrovníkem dítěte u kauz projednávaných pouze v České republice, ač je jeden z rodičů cizinec, či dítě pobývalo v zahraničí, dochází pak ale k situaci, že pracovníci pověření obecním úřadem obce s rozšířenou působností nejsou schopni se domluvit cizím jazykem, neznají specifika dané cizí země, ať už po stránce legislativní či kulturní, a dochází tak k neobjektivitě, čímž trpí předně dítě. Navrhované ustanovení ta novela měla být opravdu zamítnutá, a to taky právě z toho důvodu,
aby soudům zůstala flexibilita v určování opatrovníka u případu s mezinárodním prvkem, který je už nad znalosti kapacity pracovníků OSPODu, protože takovýmto případům se právě věnuje ten UMPOD. No a závěrem, než předám slovo Ivance, je potřeba říci, že novela zákona, tedy tato novela zákona o sociálně právní ochraně dětí, je natolik plná fatálních chyb, legislativních nesmyslů a změn, které jdou proti nejlepším zájmům dětí, že je z těchto důvodů nejlepším řešením nyní ji zcela zamítnout. Což se nestalo, takže je potřeba ji zcela znovu novelizovat. Skutečnost, že se na přípravě této novely nepodílel a ani nebyl přizván k jednání prakticky žádný pracovník OSPOD z terénu, se drasticky negativně odráží na znění celé této novely, jak v neprospěch dětí, tak i jejich rodičů a zejména potom v podmínkách pro ZDVOP, která jen stěží může při novém způsobu financování nadále poskytovat standardní služby. Umisťování ohrožených dětí pouze do přechodných pěstounských rodin je sice na jednu stranu velmi krásná idea, na druhou stranu ale ne vždy naplňuje nejlepší zájem dítěte a jeho rodičů. Například v případech předání dětí do přechodné pěstounské péče na druhou stranu republiky nebo roztržení sourozeneckých vazeb. U některých ustanovení novely zákona číslo 359/99 sbírky o sociálně právní ochraně dětí jsou současná znění naprosto dostatečná, nebo byla tedy ta předchozí znění naprosto dostatečná a vyhovující. Jak tomu bylo například u paragrafu 42b odstavce 1 písmene C, kde novela naopak zcela absurdně osvobozuje obou straně osiřelé děti od hrazení nákladů na ústavní péči. Novela zákona byla sepsána v duchu podpořit zejména přechodné pěstouny, a to za cenu faktické likvidace z DVOPů těch zařízení pro děti vyžadující okamžitou pomoc. Přitom v těchto zařízeních jsou i děti, které nemají šanci se k přechodným pěstounům vůbec dostat. Co se s těmito dětmi, které patří k těm nejvíce ohroženým, po uvedení novely zákona v platnost stane, nebo nyní tedy stane, i stále není jasné. Přitom skutečností zůstává, že síť přechodných pěstounů je velice křehká, nestabilní a že si přechodní pěstouni vybírají své děti na základě svých vlastních představ. Neexistuje žádná právní úprava, která by jim nařizovala do přechodné péče přijmout jakékoliv dítě. Celkově zpráva bojuje proti zařízením ústavního typu s odvoláním na různá stanoviska WHO a OSN rozhodujícím předně od stolu či akademického křesla, kdy se kritizuje předně finanční náročnost provozu takovýchto zařízení. Zároveň se však má zásadně přidat pěstounům na přechodnou dobu a zajistit financování náborových kampaní, protože pěstounů je dlouhodobý nedostatek, ročně se jich daří získat jen tak 400 a zájem o toto povolání, ač by se mělo jednat spíše o poslání, klesá nejen z finančních důvodů. Dojde tak jen k přelévání státních financí a místo hledání funkčnosti, realizovatelnosti a nejlepšího řešení pro konkrétní děti se spíše prosazuje ideologie, aby to hlavně vše hezky vypadalo. Viz ty dupačky před tou strakovkou. No a závěrem je nutné dodat, že na diskuzích a tvorbě takovýchto zákonů musí být přítomni zástupci OSPODu a další strany, které oblast sociálně právní ochrany děti znají z praxe a denně jsou konfrontováni individuálními případy a situacemi, které řeší z více úhlů. Je možné mít pochopení pro pěstouny, kteří mají představu, jak nějaký zákaz zruší pobyty dětí v ústavech, ale taková představa je nereálná a vůbec nereflektuje široké spektrum situací a dalších legislativních omezení, které mohou nastat. Já teď předám slovo Ivance, protože samozřejmě zásadní roli
v této novele, no, při schvalování této novely zákona sehrál pan poslanec Aleš Juchelka, který naprosto relevantní argumenty mířené proti této novele vůbec nereflektoval a v podstatě ještě měl tu, nebo ještě má tu drzost, tu nebetyčnou drzost jít do televize, respektive na svých sociálních sítích tuto novelu obhajovat. Takže já poprosím teď Ivanku Schneiderovou, která k nám tomu přiblíží něco víc, protože proběhla nějaká reportáž, tuším, na České televizi 168 hodin, takže to by mohla, to vám Ivanka určitě nějak přiblíží. No a potom vám přiblíží reakci právě pana navrhovatele této novely Aleše Juchelky, pana poslance Juchelky, a zejména reakce lidí, které tato novela silně poškodila. Takže Ivanko, já ti předávám slovo. Děkuji. Jak Zdenek říkal, se zmínil, že pan Aleš Juchelka byl v pořadu České televize 168 hodin, kde se vyjadřoval k tomuto zákonu. Dostal spoustu reakcí mailem i na Facebooku. Takže v současné situaci máme zcela přesný obraz, jak je to špatný zákon. Proto se s vámi s těmito příběhy a zkušenostmi podělíme, abychom společnými sílami se mohli zasadit o zrušení tohoto zákona. Takže jak nejvíce postihla a postihne zákon pečující prarodiče o své vnoučata. Nejen snížením příspěvku, ale hlavně tím, že si musí platit sociální a zdravotní pojištění. Většinou jsou před důchodem samoživitelé, byli placeni jako pěstouni a nyní mají jen příspěvek. To je podstatný rozdíl. Jaký teda budou mít důchod? Zákon se dotkne i nepříbuzných pěstounů. V té skupině je mnoho lidí, co přijali cizí dítě přímo přes soud, aby ho ochránili. A dodatečně jim teď seberou v průběhu péče peníze a status. Pěstounům jsou sebrány peníze v době, kdy začíná neúnosné zdražování všeho. Novela se schvalovala jako celek pod emotivním tlakem různých zájmových skupin těsně před volbami. Hlasovalo se o desítkách navzájem neprovázaných pozměňovacích návrzích bez odborné diskuze, jak se zmiňoval Zdenek. Ještě před hlasováním v poslanecké sněmovně na pana Juchelku měli pěstouni konkrétní námitky a prosili ho o úpravy. Nebyli vyslyšeni. Jednali s ním i organizace jako například Vesta Pardubice, zapsaný spolek, a Aliance náhradních rodin, také zapsaný spolek. Pan poslanec je neslyšel, co mu tak zacpalo uši. Pan Juchelka se zmiňuje, že zprostředkovaní to mají těžké, že dostanou takové a takové dítě, ale prarodiče, pěstouni, ty si ty děti vybírali. Zprostředkovaní jsou na to školení a tak vědí, co a jak dělat. Prarodiče to dělají bez ničeho. Možná mají tak zkušenosti z výchovy svých dětí. Ale společnost se nám změnila a ze své vlastní zkušenosti vím, že člověk musí přistupovat v dnešní době k výchově dětí trošičku jinak než před 30-40 lety. Politici jen stále zmiňovali, jak dostanou pěstouni přidáno. Jen jsme slyšeli peníze, peníze, peníze. A jaká je skutečnost? Není vidíme. Ze toho příspěvku si lidé ještě mají platit sociální a zdravotní, takže co jim ve finále zbude. A jaké to teda budou mít v důchodu? Jaký budou mít důchod, když v tuto chvilku je to vlastně jenom příspěvek? Co s nimi potom bude? Slyšeli jsme zrušení kojeneckých ústavů. Pěstouni dostanou přidáno. Ale že jenom někteří, o tom se mlčelo. Dokud se pěstouni prarodiče nezačali ozývat.
Ve svých výpočtech pan Juchelka zapomněl na ty prarodiče, kteří říže svými vnoučaty sami. A také na to, že není umístění na pracovním trhu pro lidi nad 50 let. Kde teď zaměstnají? Mají mnohdy malé děti a nemají žádné hlídání a síl už také dochází. Jsou to smutné příběhy, ale zveřejněním chceme dosáhnout zrušení tohoto paskvilu. Například paní babička píše, byla jsem 6 let pěstounkou svých vnoučátek. Ten rok, co jsem je dostala do péče, matka dcera byla emočně nestabilní, byla to porucha osobnosti a úzkostně depresivní porucha. Dovršil můj nejmladší syn 18 let. Ani nevíte, jak se mi ulobilo, že se již nemusím potýkat s OSPODem, jelikož jsem byla samoživitelka a ta nemocná dcera mě právě na OSPODu stále udávala za nesmyslné činy, které se nikdy nepotvrdily. Jak jsem byla šťastná, že už konečně budu v klidu. Když jsem byla nezaměstnaná, tak mě osočovala, že se mi nechce pracovat. Když jsem si práci našla, osočovala mě, že se plnohodnotně nestarám o své mladší děti a nechávám je bez dozoru. Přišla jsem z noční a u dveří mi stála sociální pracovnice s tím, že děti byly bez dozoru a hrozí mi odebrání. Půl roku po dovršení 18 let mého syna toto vše upadlo, ale ozval se mi OSPOD, že matka dětí páchala sebevraždu, jestli mají děti dát do dětského domova nebo si je vezmu k sobě. Vnoučátka 5,5 a 2,5 roku. To jsem je měla jít nechat do děcáku. Děti nic neuměly ani pořádně mluvit. Vše jsem je na úkor mého času, zdraví a klidu naučila. A najednou si maminka dětí vzpomněla, že má děti jen proto, aby nebyly vystaveny psychické újmě a abych je tomu uchránila, odstěhovala jsem se s dětmi, což se také proti mě obrátilo. Nikoho nezajímá psychická labilita matky a hlavně, že stát nemusí platit. Nikoho nezajímá, co z těch dětí do budoucna vyroste, zda plnohodnotný občan a daňový poplatník nebo flákač zloděj, drogově závislý spoluobčan a nedej Bůh vrah. Tak jsem byla šťastná, že moje vnoučátka netrpí hlady, nežijí ve špíně. Ano, díky pomoci od státu. Ale nedokážu si představit, že bych je dostala nyní. Jelikož jsem měla úraz, jsem skoro rok byla na pracovní neschopnosti, do práce nemohu, nezvládla bych je zdravotně pracovat a 8 až 12 hodin denně. Ani nevím při dnešních poměrech, jestli mi přiznají aspoň první stupeň invalidity. A do toho bych ještě měla dostat děti do péče s nynějšími podmínkami. Ale ano, vzala bych si je, jsou moje krev, moji miláčci. Avšak dokážete si představit, že všechno takové děti přijdou? Neměla bych peníze na kroužky, volnočasové aktivity, jen jídlo a sedět doma na zadečku. Doma, protože je málo penízků. Jak těmto dědičkám vysvětlit, že nic nemohou? Oni si ten způsob žití nevybrali. Nevybírali si ani rodiči, kterým se mají narodit. My jsme také našim dětem partnery nevybírali. Nevybírali jsme jim ani kamarády, kteří je podporovali v neřestech. S výchovou to nemá nic společného. Mám své 4 děti a jen jedno jediné je nespolehlivé. A víte proč? Protože ji ve škole štěpovali, že pokud se bojí, že jim ubližováno, mají to nahlásit na linku důvěry nebo OSPOD, že oni je ochrání. Ale nikdo jim neřekl a dopodrobna nevysvětlil, co je to ubližování a jakým způsobem probíhá. No a ty chytlavé dětičky tomu propadly. Tak proto u nás prarodičů končí naše vnoučátka a vy jste si moc dobře vědom toho, že milující příbuzný nebo empatický člověk nedovolí, aby dětičky skončily v dětcáku, kde starost o tyto děti je daleko finančně nákladnější než u nás. Zapněte konečně ten svůj empatický mozkový závit a začněte ho používat. A nikdy nevíte, jak se to vyvine ve vaší rodině, píše paní panu Juchelkovi. No a tady máme právě pěkný případ, případ toho, jak vlastně ty lidi, kterým jde skutečně na prvním místě o ta děcka, jo, jak ten stát jim hodil touhletou novelou klacky pod nohy
a jak je v podstatě úplně, já nevím, strhává z kůže až, jo. A odnesou to samozřejmě, jak paní psala, ty děcka. Takže toto je jenom takovej důkaz. A to máme teprve konec ledna. Ta novela samozřejmě běží od začátku tohoto roku. A jak slyšíte, vážení posluchači, tak už se to začíná valit. Tak Ivanko, ty tam toho máš určitě připraveného i víc, takže já ti dávám znovu slovo. Budu pokračovat. Další paní píše. Mně je 72 let, starám se o dvě vnučky, 12 a 10 let a můj jediný příjem je vdovský důchod. Pan Juchelka stále operuje s věkem 50 a 60 let. Já mám holky už 8 let a dneska už nakupujem v dámském, protože jsou obě větší než já. A když jsem mu napsala, jak mi pořád mele o tom, že můžu jít žebrat o různé příspěvky. Doteď jsem se nemusela, teď budu hrbit záda a před nějakými úředníky, aby mi z mých holek nebyli lůzři. Sám se válí v penězích a nám bere v době zdražování chleba. Kdyby hloupost nadnášela, tak už jste dávno ve vesmíru. Nezlobte se na mě, ale je to hnus, co jste vymyslel. Nesnáším, když většina musí trpět kvůli menšině, která je více viditelná. Zkusil jste se starat o 2- a 5-leté děti, které jsou na vás závislé. Nemůžete si jít nakoupit, protože v okamžiku, kdy zavřete dveře a necháte je v péči partnera, děti začnou plakat, křičet, protože se bojí, že se nevrátíte. Zkusil jste si hledat práci, když už to vypadá nadějně, sdělíte, že máte 2 malé děti a dotaz budoucího zaměstnavatele je, bude se mít o někdo postarat, když budou nemocný? Odpověď. Jednou za čas by se někdo asi našel, ale ne vždy. Pak se zaměstnavatel podívá na věk a řekne, že se vám ozve a už se neozve. Protože děti nejsou na klíček, nemůžeme říct, kdy budou nemocné, kdy se uzdraví nebo se něco jen tak stane ve škole. Dále pěstoun babička. Je sama, partnera nemá, na raní samozřejmě chodit nemůže, protože kdo vypraví děti do školy, kdo je vzbudí. Na odpolední také ne, musí se postarat, učit se s nimi, nachystat na další den. A na oční, bože, jen to ne, okamžitě sociálka za dveřmi, dítko je v noci samotné doma, nepřichází v úvahu. Kdy má tedy chodit do práce? Mezi 8 a 15? Ne každý zaměstnavatel vám umožní tuto pracovní dobu a zvláště v dnešní době to už vůbec nefunguje. Dopoledne potřebuje pěstoun většinou doma uklidit, nachystat večeři, protože odpoledne se musí učit s dětmi a znova opakují, většina příbuzenských pěstounů jsou sami. Nemají partnera, nemají na koho se obrátit, neboť biorodiče selhali a ty děti, kteří by mohli vypomoci, vlastně nemohou, protože oni mají vlastní rodiny nebo chodí do práce a mají vlastní kolotoč a dále jsou mladší a tím pádem to dávají lépe než prarodič pěstoun, který by už měl mít svůj klid a věnovat se svým věcem, ale nevěnuje se, neboť mu z ospodu zavolali, máme tady vaše vnouče, synovce, neteře, máte zájem. Pokud ne, jdou do dětského domova do klokánku. A pozor, máte jen minutu na to se rozhodnout, zda si ty děti vezmete a vzdáte se svého už nabitého pohodlí a začnete kolotoč, který už máte dávno za sebou a ti to pěstouni neřeknou ne, je to jejich krev a zaslouží si pomoc státu. Celý život platili daně a teď v této situaci je stát pošle do háje. Pošle do háje, pošle je žebrat. Další příběh. Vážený pane, já nechci chodit na sociálku a žebrat o kdejaké příspěvky k mému příspěvku, abych měla odvody státu. Ráda bych, aby mi péče šla na důchod. Jsou zde pěstouni, kteří se starají o své děti a do práce jít nemohou. Nikdo je ani nevezme do práce. Jsou několik let před důchodem a skončili na sociálce a bez práce. Že o nich nemluvíte,
mají zdravotní potíže, o nich taky nemluvíte. Nejsem příbuzná a taky jste mi snížil dávku. Proč? Měla jsem dát kluka do ústavu, kde by mi stát za jeho péči zaplatil daleko víc, než vy mi tu nabízíte v příspěvku. Proč nám to nemůže jít na důchod? Uvědomujete si vůbec, že za ušetřené peníze státu, že naše děti nejsou v ústavech, budeme mít důchody minimální? Proč stát nezamete s těmi, kdo dávky zneužívají? Proč si OSPOD a doprovázené organizace na ně pořádně nedošlápnout? Těch se bojíte nebo co? Nás kontrolují pořád, ostatní taky. Ještě s tou prací bych potřebovala poradit. Nemohu nikde sehnat. Mám zdravotní problémy. Pomůžete mi? Asi těžko. Je vám to úplně jedno. No, tady jde o to hlavně, promiň, že ti do toho vstupuju, ale tady jde hlavně o to, že v podstatě ti pěstouni teďkon, o kterých ty tady hovoříš, nebo i které tady cituješ, tak oni jsou teďkon znevýhodněni tím, že nemají v podstatě už tu úlevu na daních, jo? Že oni musí... Ano. A na sociálních odvodech, no. že v podstatě teď už si musí hradit tyhle ty položky ze svýho, takže to je taky důležitý k tomu samozřejmě říct, protože to jsou obrovský náklady navíc, že? Takže dobrý, Ivanko, no, můžeš pokračovat dál? Já bych se ještě, těch příběhů, oni jsou vlastně všecky obdobné, protože je to velice těžká situace a nejsou to jenom příběhy, co zde máme na Facebooku, jsou to reálné příběhy, kdy znám lidi, kteří mi telefonují, píší, jsou to shodou náhod. Také pěstoun babička, která se v prosincu dozvěděla, že bude mít o 2000 méně, ona říkala, no, bude to náročný. A v lednu se dozvěděla, že to dělá skoro 6 tisíc, což teda v jejím případě byla velká rána, protože je shodou okolností. Taky sama děvčátko mají do školy a náklady na všecko rostou. V tuto chvíli má dvě zaměstnání, takže ráno v 7 hodin začne a v 7 hodin večer skončí. Má to trošičku volné, že aspoň děvčátko může dát do školky, vyzvednout, ale prostě musí si hrát samo, být samostatné a babička musí pracovat, aby to všecko zvládala. Takže je naštvaná, velice naštvaná, protože tento zákon vlastně prošel o prsa. 13 senátorů bylo proti a další dva by se zdrželi hlasování. Takže opravdu stačilo velice maličko a mohl být zamítnut. Proto zde vidíme šanci a zvláště, když je odezva a zkušenosti už mezi pěstouny takové, jaké jsou, jak je to špatný zákon, že lze, šlo by ho zrušit. Proto dá se říct, že tímto vysíláním zahajujeme informační kampaň ke zrušení tohoto zákona. A spolek vlastně hlavně využívá celospolečenského tlaku občanů, informovaných občanů, abychom mohli dosáhnout tohoto cíle. Máme velice mnoho příznivců a mezi takové příznivce patří i ti, kteří nám vydávají článek v obrovském množství. Zatím teda třikrát do roka nám vychází článek v novinách s nákladem 1 500 000 kusů. Je to napříč celou republikou Ostravy přes Olomoucko, Brněnsko, Vysočinu, České Budějovice až k Plzni. Tam vždycky napíšeme nějaký článek, pár dnů to má, týden odezvu. Jsou to velice
dobré odezvy od lidí, kteří jsou rádi, že se o toto zajímáme. Je tam pár odpůrců, ale ti už jsou dokonce slušní. Ale jsme rádi, že si tento článek, že si naše články vůbec přečtou. A vždycky někdo bude proti. Bude mít jinačí názor. Protože třeba kdyby si přečetl naše argumenty a naše rozbory, tak by nám dal za pravdu. A tady toho vysílání bychom taky chtěli využít k informací, že přes mailové adresy rozesíláme newslettery, které jsou vlastně největším potom tlakem a využíváme dále k našich kampaních, jako jsou výzvy, které píšeme politikům a kde se občané můžou aktivně zapojit. A tím jsou jim odesílány prostě názory občanů a tam lze dosáhnout mnohého. Je to tak, Zdenku? Tak samozřejmě. V podstatě těma výzvama jsme zamezili, zarazili projednávání ratifikace Istanbulské úmluvy na vládě. Myslím, že to bylo minulý rok a no, byl to šibeniční termín, byla to naprosto skvělá práce, lidi se do toho hodně zapojili. Je vidět, že ten veřejný tlak opravdu dokáže ty politiky hodně posunout a my se pokusíme teďkon ten veřejný tlak znovu využít k tomu, aby došlo k té, řekněme, novelizaci tady toho příšerného zákona, který bohužel teda je v platnosti a jak máte, vážení posluchači, možnost slyšet, tak negativní dopady jsou teda velice drastický. No, já jsem nezaznamenala jediný pozitivní. Sleduju to od té doby, co to bylo. Přijato jak na Facebooku paní Markéty Pekarové Adamové, nebo Adamové Pekarové, u Hilšera, u Juchelky, všetci akorát nadávají. Jo, tak akorát, jestli dvě, tři se poplácali po ramenou, tak to byly z neziskovek tady těchhle z těch, kteří byli rádi, tak, že budou mít práci. Já tuším, že oni tam mají nějak kolem 54 tisíc ty neziskovky přímo, ne? Ano. Garantovaný. No, takže ano, pro ně ano, je to biznis jako blázen, jo? Mají motivaci velkou, aby se starali. No. Ono jako z těch neziskovek vlastně, my tady máme veliké procento, jak se to říká, humanitních oborů, což jsou velcí adepti do těchto neziskových organizacích. Měli jsme tady genderová studia v Brně, ta fakulta naštěstí byla zrušena, no ale máme tady v Praze. No tak co ti mají tak dělat užitečného? Že? No, tak pro ně je ideální činnost v těch neziskových organizacích. Těchto, ano, zájmových politických neziskovek. No. Takže kdo z posluchačů se chce zapojit, tak toho bych chtěla pozvat na naše webové stránky www.tradiční-rodina.cz, kde se může přihlásit k odběru newsletterů, protože jak newslettery, tak tady ty informační kampaně chodí z Facebooku, přes maily, využíváme všech vlastně platform. Ano. A nově budeme mít kde? I na LinkedInu, říkám to dobře? Jo, LinkedIn, no. Takže nově budeme mít informace i na této platformě, protože spolek se nám rozrostl o velice aktivní členy, kteří přišli s dobrými nápady, tak jsme se pustili hned do realizace. Ono bohužel neštěstím dnešní doby je i ta pandemie, protože samozřejmě ta strhává pozornost na sebe a nyní lidé nemají ani, jak jsou zahlcení těmahle s těma informacema, tak ani nestíhají ty další důležitý záležitosti sledovat právě, které se týkají různých legislativních změn a podobně. Mimo jiné, Evropská unie plánuje na tento rok úplně šílený změny právě zejména v rodinné politice, protože můžu zmínit například
surogátní mateřství, tak to chtějí úplně nechat rozvolnit, co se týče potratu, což je tedy velice, řekněme, velice citlivé téma, tak tam to taky chtějí liberalizovat až do úplně šílených prostě rozměrů a tak dále a tak dále. Takže nás čeká tenhle ten rok rozhodně hodně, hodně práce. Tady ještě k tomu surogátnímu mateřství, tady už se nastartovaly prorodinné spolky v Evropě a už jsem dostala informace od našich kolegů z mezinárodní platformy Oldo Juris, kde vlastně zase se pracuje na mezinárodní úrovni, aby se tady tohle nepropagovalo, aby se to zastavilo tak co největší možné míře. Jak jsem ti říkala, to asi začátkem roku psali, že jestli je v tomto podpoříme, tak jako samozřejmě, protože jsme proti obchodu s dětmi, tak aby... Ano. Tak to rozhodně. Ivanko, máš tam ještě na závěr nějakou reakci od těch lidí, kterou by si ještě mohla zdůraznit? Ano, já si to tady naťuknu. Mm-hmm. Tak, to je přímo úplně pohlazení, když nám vždycky přijde taková reakce z terénu, bych řekla. Přišel krásný mail. Dobrý večer, dnes u nás v práci jsme rozpoutali diskuzi ohledně vašeho článku. Četli jsme jej při obědě a dohodli jsme se, že vám pošleme dík. Dík za to, že máte odvahu se ozvat a hájit tradiční rodinu. Víc takových spolků a zastánců rodiny, muž, žena, děti. Zdravíme vás a přejeme hodně úspěchu ve vaší práci. Paní DV s pracovním kolektivem. Tak to je skvělý, nicméně to taky značí, že opravdu nejenom ty sociální sítě, ale i ta tištěná podoba, ať už jsou to noviny nebo letáky, mají svoji váhu a je dobře, že lidé tato témata oslovují a že se jim taktéž věnují. Ivanko, nám se blíží a nám se chýlí čas tedy ke konci. Bylo to dneska opravdu hodně vyčerpávající, tedy co se do obsahu informací týče. Bylo to, řekněme, doufám, že jsme lidem tedy takto přiblížili znovu tu problematiku, se kterou se teď začíná spousta lidí a zejména dětí potom potácet, má to na ně teda strašný dopady, ty dopady budou ještě další a já doufám, že se nějakým způsobem podaří minimálně rozvířit tedy alespoň tu veřejnou diskuzi a tím vyvolat ten tlak té společnosti na ty politiky, aby s tímto něco udělali. Já jsem si před tím pořadem jsem si vzpomněla na jednu maminku, to je záležitost stará 21 let. Tak. A tenkrát byla ve velice těžké situaci, byla hospitalizovaná v nemocnici a její tři kluci byli v dětském domově a byli spolu. Byli to bráchové a vím, jak to na děti působí, že když jsou roztrženi, protože ti bráchové, když jsou v cizím prostředí, tak drží ještě více spolu. Vůbec si nedovedu představit, kdyby ti kluci byli rozděleni, protože po určité době maminka se vrátila, všecko zařídila a rodina byla zase spolu. Takže... A potom ještě k tady těm dětem do zahraničí. Je to tak 2 roky nazpátek, možná, že už 3, vyšel článek, že problematické děti jsou dávány do adopce, k adopci do zahraničí. Což mě teda úplně zasáhlo, protože problematické dítě je problematické z toho, že mu něco chybí. Tak. A v této situaci bych řekla, je mu udělán ještě tento krok, že jde do zahraničí. Umí ten jazyk tak, aby se dobře domluvilo. Úplně změní prostředí. V cizím městě, cizí jazyk. No, mám dojem, že prostě to je jako kdyby mu udělal někdo na schvál. Nedovedu si to prostě představit. Jo? Nebylo psáno, jak velké děti, ale i pro to 15-leté dítě.
je rozdíl, když tady mluví česky, chodí do české školy, má české kamarády a teď ho dají někam do zahraničí, protože zlobí, ono je problémové. Ano. Tak. No, my jsme... A za problémy je vždycky skrytá potřeba dítěte. Něco se tam skrývá, něco mu chybí. Ano, já jsem o tom v podstatě hovořil na závěr teda toho svého příspěvku právě tady k tomu, že i ty, že i ta novela zákona tam rozvolňuje ty pravidla pro to předávání těch dětí do zahraničí, takže to je taky jedna z velice nebezpečných z nebezpečných věcí. Dobře, Ivanko, já ti moc krát děkuju. Náš čas nám už teď definitivně vypršel. Já se s vámi, vážení a milí posluchači, loučím. Děkuju vám moc krát za pozornost. Doufám, že se vám dnešní pořad líbil. A naslyšenou se s vámi opět těším příští středu při pravidelných zprávách. Ivanko, tobě přeju všecko nejlepší do dalších aktivit a akcí. A díky, že jsi přijala dnešní pozvání. Poděkujeme si navzájem, ty jsi místopředseda, takže děkujeme si do budoucna za své akce. Ano, ale jak to říkala ta babička v té pohádce, já jsem všude zdejší. Ano, dobře, my jsme všude zdejší. Takže jo. Takže mějte se krásně, pěkný dobrý večer a pěknou dobrou noc vám přejeme. Dobrý večer.